Co tady děláš, co? Nic. Ale jo, jsi bez povolení na soukromém pozemku. Bez povolení? Jo, a ještě se tu poflakuješ. To je pravda, ještě se tu flákáš. Neviděl jsem žádný nápis. A co je tohle? Grafita. Kde pak, člověče? Tohle není nějaký podělaná grafita. Tohle je nápis. On neumí číst, kámo. Tak já ti to přečtu. Je tam napsaný, že tohle je soukromý pozemek. To platí pro všechny, ty vole. To je tam napsaný? Jo. Možná, kdybys to ty posero napsal správně anglicky, tak bych to přečet. Myslíš si, že je vtipný? Já se nesměju. Počkejte, počkejte chvilku. Zadržte, pánové, počkejte. Dobrá, myslím, že jsme to všechno začali špatně, jasný. Tohle je území vašeho gengu, co? Takže tady máme jakýsi teritoriální spor. Chci říct, že já jsem vlez na tohle vaše smradlavý území, nebo jak tomu říkáte, a vás moje přítomnost tady lehce pobouřila. To úplně chápu. Mně by se taky nelíbilo, kdybyste mi vy dva courali po mým dvorku. Tohle je váš domov a váš domov zase já respektuju. Takže kdybyste jen udělali krok nebo dva dozadu a já odtud vypadnu. OK? Je to férový? Co si o tom myslíš? Měl by dát pokutu. To je ono. Zacvakneš pokutu. Pánové, mám dneska zvlášť blbý ráno. Chci vám jen říct, že nemám náladu. Kolik by měl vysolit? A co ten jeho podělaný kufřík? To je nápad. Dej nám ten kufřík, kámo. Já vám žádný podělaný kufřík nedám. Ty křápe, naval ten podělaný kufřík. OK. Byl jsem ochotný starat se jen sám o sebe. Chtěl jsem respektovat to vaše teritorium a jednat s váma jako s lidma, ale vy jste toho nenechali. Nenecháte člověka, aby si tady na 5 minut řepnul a odpočinul si na tomhle vašem pohnojem kopečku. OK. Chceš můj kufřík? Tak já vám ho dám. Vezmi si můj kufřík. Tady. Tady. Tady si vem můj kufřík. Tady je můj kufřík. Tady je. Hej, počkej, sakra, kam se ženete, co? Tak kam se ženete, zapomněli jste na ten kufřík? Já jdu domů! Uň mi sesty, ty sráče! Sesty! Jdu domů! Yeah.